Dnes máme pátou neděli v mezidobí a všude v kostelích, pokud se nekoná nějaká jiná slavnost, pout nebo tak, tak slyšíme to stejné evangelium, jak Ježíš vyšel ze synagogy, asi to bylo v sobotu, kdy se scházeli na modlitbě a přišel mezi své nejbližší, můžeme říct, spolupracovníky, kamarády, apoštoly, s Jakubem, Janem do Šimonova Ondřejova domu. Šimonova tchyně ležela v horce a pan Ježíš tady s velkou moci projevil svůj postoj, přistoupil, vzal ji za ruku a pozvedl ji a horečka ji přestala, to znamená, že ji uzdravil, ale uzdravil ji také k tomu, a ona svou vděčnost projevila tím, že jako žena, ta, která je tady doma, go obsluhovala, je obsluhovala, to znamená, tím pohoštěním projevila vděčnost. Pan Ježíš ji uzdravuje, dalo by se říct v den šabatu, ale ty další, kteří přišli, nebo které také přivedli k uzdravení, přichází teprve až nastal večer a slunce zapadlo, to znamená, že už skončil ten sváteční den a Ježíš také mohl i jim nějakým způsobem pomoct. Přinášeli k němu všechny nemocné a posedlé. Nemocné na těle. Víme, že člověk, který byl postižen a kterého ho přinesli, ochrnuli, tak pan Ježíš mu nejprv odpouští hříchy a na ducha z tého uzdravuje na těle. Celé město se shromáždilo u dveří a uzdravoval mnoho nemocných s rozličnými chorobami a vyhnal mnoho zlých duchů. A nedovolil však zlým duchům mluvit, protože věděl, kdo je. To se všechno odehrává jakoby v tom domu Ondřejova Šimonova a Ondřejova domu. Potom jakoby celá ten další popis popisuje další skutečnost. Pan Ježíš po tomto slavení v synagoze, po tom uzdravování, můžeme říct v noci, než chci teď, musím si vyspat, odpočinout, však mám na to nárok, ale brzy ráno ještě za tmy vstál a vyšel ven a zašel si na opuštěné místo a tam se modlil. To je jakoby takový to hlavní poselství toho evangelia, aby nás povzbudil, že modlitba v každé situaci je tím spojením s Bohem, aby to, co budeme konat, co konáme, posvěcovat. Šimon se svými druhy se pustili za ním. Asi věděli, které místo si pan Ježíš tak nějak zvolil, aby se modlil. Samozřejmě, že těch, kteří zase asi hledali Ježíše, aby jim pomohl, bylo víc. Všichni tě hledají. Pan Ježíš si neudělal v tom asi Kafarnaum jakýsi ordinaci, v které bude poskytovat léčbu na duši i na těle. Neutevřel tady nějaký poutní místo, kde budou lidé přicházet, aby prosit, ale jeho poslání je posláním toho, který půjde dál. Pojďme jinam do blízkých městeček, abych i tam kázal, protože kvůli tomu jsem přišel a procházel celou Galileji, kázal v jejich synagogách a vyháněl zlé duchy. Akorát to čteme týden před svátkem Panny Marie, kdy budeme slavit také výročí její zjevení v Lourdech příští neděli. Neděle má přednost, proto se modlíme, budeme modlit také z neděle, ale tento den, 11. února, právě na to výročí zjevení Panny Marie v Lourdech, je také světovým dnem, kdy se modlíme za všechny nemocné, trpící. Prosíme na přímluvu Panny Marie. Víme, že Panna Maria si vybrala chudé děvče, Bernadetu, která tedy, kdy v těch náročných podmínkách, v jakých bydleli,
rodiče ji poslali, aby nazbírala trošku dřeva, aby mohli doma zatopit, něco uvažit. A dostala velkou milost. Zjevila se jí Panna Maria, ta, která se později představila, že jsem neposkvrněné početí. Tedy řekla slova, která ona ani nerozuměla, protože nebyla gramotná, nebyla ještě ani u svatého přijímání, ale to, co slyšela, přináší a hlásí to svému faráži, protože on chtěl nějaký důkaz, že ta, co se jí zjevuje, nedokázala říct, že je přesvědčit, že je Matkou Boží. A bylo to na 4 roky potom, 1858 se Panna Maria zjevila a 4 roky předtím církev svaluje dogma o neposkvrněném početí Panny Marie. A právě to představení Panny Marie, jak se, kdo je, dokazuje pravdivost tohoto prohlášení, toho dogma a potvrzuje, že Panna Maria jako neposkvrněné početí, ta, která přichází nejenom vyhrožovat, ale lidstvo napomenout, tak jak rodiče napomínají svoje děti pro dobro, aby nepodléhali nějakému zlu, tak Panna Maria přichází, vyzývá k modlitbě a k pokání, proto svatá Panna Marie Lurdské je vždycky představována, která má s sebou růženec, na nohách má také zlaté růže, tak jak právě svatá Bernadeta ji sledla. Po dnešní den na to místo přichází lidé nejenom ze zvědavosti, jako myslím, že i mnozí přijdou se tam podívat, ale i v ten všední den, ten nespočetný zástup lidí, kteří prochází tím místem, které je takové, můžeme říct, obyčejným, není tam nic zvláštního, je tam skála, v ní socha Panny Marie a před ní oltář a svíce, které lidé přináší jako projev své prosby, poděkování. Dnes si na obyčejném mobilu můžeme si zapnout kameru online a podívat se, že i v pozdních hodinách večerních nebo nočních lidé se tam modlí, vyprošují, děkují a prosí. To zvláštní místo, tolik je míst zajímavějších, které nabízejí krásnější pohled, ale toto místo je poznamenané právě přítomností Matky Boží. A ten její odkaz pořád platí. Proto také v tento den budeme udělovat i svátost pomazání pro nemocné, starší a vás prosím, abyste si vyzvedli vzadu, v košičku jsou přihlášky a příští neděli při obou mších svatých právě, aby s naší modlitbou také udělit i tyto svátosti, ti, kteří ji přijmou, aby předtím se smížili s Bohem ve svátosti smížení, aby s upřímným srdcem přijali tuto milost, aby Ježíš mohl také nadále uzdravovat, pomáhat ty, kteří mají zájem o Boží pomoc. Amen.